Zdravím vás, vítám vás u tohoto videa. Mé jméno je Marek Kalus a jsem profesionální kaskadér a dneska jsme dostali od firmy Motozem na hodnocení a otestování kalhoty nebo respektive jeansy značky Street Racer model Stretch 2. Takže začneme prvním dojmem. Já bych se pravdu přiznal, já už v těchto kalhotech jsem jezdil, nebo respektive v předchozím modelu, ale každopádně pojďme se na to všechno podívat a projít si to. Kalhoty hned s prvním dojmem působí strašně flexibilně, což byl vlastně i jeden z faktorů, proč jsem si ty kalhoty zvolil na jízdu já. Takže vidíte, že na hodně místech máme flexibilní části, což pro nás jako kaskadéry super věc, ale zároveň já třeba tady tohle to mám rád i normálně v provozu, když jedu se projet na naháči, tak prostě je to fajn, že člověk nemusí být někde v kombinéze a pořád má pocit, že je v podstatě v civilních riflích, což tyhle ty rifle tímto dojmem působí. Pojďme si projít kapsy. Vlastně tak stejně jak klasické rifle, máme tady dvě kapsy vepředu a dvě kapsy vzadu. Jeden super faktor, který tenhle model má, což předchozí model neměl, je tady, že pomocí zipsu si můžete otevřít ventilační okýnko, což je super do horkých letních dní, že stále vám jde přísun vzduchu a nemusíte se tam zbytečně potit v těch riflích, takže za mě super. Klasicky máme tady vlastně po celém obvodu pasu poutka na pásek, ale to je vlastně standard u všech těchto riflí. A nejdůležitější věc, proč tyhle rifle si zvolit v podstatě na motorku samozřejmě, je ochrana. Jo, jsou to kevlarové džíny, což znamená, že sám o sobě materiál kevlar je odolný vůči pádu. Já bych vám tady do videa mohl dát prostřih, jak tady tyhle z těch riflí, akorát ve starším modelu jsem spadl fakt nespočetně hodněkrát, jak v malé rychlosti, tak ve velké rychlosti a nikdy se mi nezničilo, takže fakt já s tím mám strašně dobrou zkušenost. A máme tady hlavně kolenní chrániče, které za mě jsou super v tom, že vás neomezujou. Jo, u nás, při našem sportu, kaskadérství, je strašný problém najít oblečení, které vás neomezuje. My prostě potřebujeme flexibilitu, ale zároveň chceme ochranu, protože prostě padáme. Takže tady tyhle rifle jsou super volba pro nás. Máme tady vlastně chránič, který nejde ani znát, že tady je. A zároveň si ho můžete trošku nastavit, kdyby vám třeba nepasoval přesně na koleno. A za mě tohle je super výhoda a myslím si, že tyhle rifle bych doporučil nejen pro nás kaskadéry, ale pro všechny, kteří jezdíte po městě nebo respektive i nějaké delší výjížďky, třeba na naháči, na sportovní motorce a nechcete se pořád oblíkat do kombinézy a zároveň si taky dokážu představit, pokud máte N2 motorku a nechcete na sebe navlíkat všechen ten těžký gír, který máte na dlouhé testování na kratší cesty, super volba. Ale už do zmluvení je pravý čas na to, aby vám ukázal, jak se v těchto riflích dá jezdit. Jdem na to. Takže máme kalhoty otestované, prošli mým testem a mým schválením. Jak jsem již říkal, tyhle kalhoty už znám, zkoušel jsem starší generaci, tyhle nová generace jsou ještě lepší.
skrz možnosti ventilaci. Dneska je horko, takže jsem to měl otevřené a zároveň jsou více flexibilní, mi připadá. Takže super, vidíme se při dalším testu.